A tak se zase v Kralupech 30. dubna pálily čarodějnice. A sice na tradičních místech. Zejména však akce pod mostem každoročně, a to čím dál tím více připomíná malou matějskou pouť. Svůj standard si drží fotbalisté z kralupské Čechie. Ti už po mnoho let úspěšně pojímají pálení čarodějnic jako tancovačku. Není to sice zadarmo, ale je tam vždy plno a člověk potká spoustu známých, které třeba už hodně dlouho neviděl.